Zdar kámo, tohle je Bedla Kláp a já tě vítám u dalšího videjka na YouTube. Doufám, že jsi na to ready. Dneska si probereme 8 bodů, který by měl každý člověk minimálně slyšet. A je úplně jedno, jestli je ti 22, 23 nebo přes 30. Je to úplně jedno. Bod číslo 1 je life balance. Řeknu ti jednu věc, jednu myšlenku, která mi na tohleto úplně změnila názor. Život je jenom výměnný obchod. Chápeš? Je to prostě něco za něco. A pokud chceš mít lepší život, tak musíš obětovat víc času. Další bod je uvědomit si, že každý úspěch má nějakou cenu. Protože když chceš vybudovat firmu, tak obětuješ spoustu večerů. Pokud budeš chtít vybudovat perfektní postavu, budeš muset obětovat dobré jídlo a pohodlí. Pokud budeš chtít vybudovat finanční svobodu, budeš muset obětovat dny, kdy nebudeš skoro nic utrácet, kdy budeš šetřivej, kdy budeš investovat do budoucnosti. Další bod je pro mě hodně osobní. Mám k tomu i nějakou vlastní zkušenost, takže tenhle bod si rozebereme o něco víc. A nazval jsem ho Čas rovná se peníze. Teď momentálně vím, že peníze, který ty držíš v ruce, nejsou peníze. To je tvůj čas. Je to tvůj obětovaný čas. Já jsem si tohleto dřív vůbec neuvědomoval a tak jsem chodil do práce. V práci jsem bral, když byla možnost, vždycky jsem bral přes čas. O víkendu jsem měl brigády. Domů jsem se vracel už za tmy, byl jsem úplně bez sil. Nemohl jsem absolutně nic dělat navíc pro sebe. Flákal jsem fitko, flákal jsem jídlo, flákal jsem svoje koníčky, ale měl jsem peníze. Jenže na úkor čeho? Ty sice nějaký peníze máš, ale když si uvědomíš, kolik času si obětoval, vyměnil za těch pár papírů navíc, tak mě osobně se udělalo zle. Pro mě je lepší chodit do práce, naučit se pracovat s tím příjmem, co mám, a naučit se spořit. Protože uvědom si jednu věc. Ty jdeš do své práce. Po té práci jdeš na nějakou brigádu. Nebo o víkend jdeš na brigádu. Ty nemáš čas si hlídat jídlo, ty nemáš čas dostatečně spát, ty nemáš čas dostatečně odpočívat. Takže logicky po té práci, jak ty se stravuješ? No tak, že si někam jedeš něco koupit. A to, že si někam jedeš něco koupit, je méně zdravý a stojí víc peněz. Takže si odečti svoje náklady, když seš neustále v práci, od toho, kolik si vyděláš. Vyjde ti suma. A pak si zkus spočítat svoje náklady, když chodíš normálně do práce a máš svůj čas pro sebe, který ty vlastně vkládáš do biznisu, a spočítej si ty náklady v tomhle režimu. Ten rozdíl tam bude peněžní, ale nestojí ti to za to. Nestojí ti to za tu svobodu, o kterou přicházíš. Nestojí ti to ani za ty peníze, které si vyděláš navíc. Nestojí to za to. Věř mi. Další věc, nemůžeme mít všechno hned. Můj největší nedostatek v tom, jaký jsem, jakou mám povahu, je trpělivost. A nejvtipnější na tom všem je to, že můj biznis, kterému já se věnuju, je jenom o trpělivosti. Tohle byl jeden z důvodů, proč jsem si to vybral. Protože v tomhletom já se chci neskutečně posunout. Jestli já nejsem trpělivý, tak za 5-10 let chci být ten nejtrpělivější člověk. Každopádně mít všechno hned je takovej mýtus dnešní moderní doby. Hrozně moc nám k tomu dopomáhají sociální sítě, protože ty na TikToku, na Instagramu, prostě všude vidíš už finální verzi lidí, kteří dřeli roky pro to, aby to měli. A připadá ti to jako sprint. Přitom úspěch není sprint, je to sakra dlouhý maraton. A ty lidi už tady byli dlouho předtím, než tobě vůbec přišla myšlenka do hlavy, že by si chtěl změnit život. Tak oni už tady byli dlouho předtím a už dlouho předtím makali a dělali to, co ty teď vidíš jako finální produkt. Takže chlape, nic není hned. Každý úspěch tvoří
vlastní frontu a ty se do té fronty prostě musíš postavit a vyčkat na svůj čas. A jediný pravidlo je nepřestat dělat to, co děláš. To je všechno, co potřebuješ vědět. Další věc je uvědomit si, že život má svoje etapy. Život má svoje sezóny. Dělí se to na krátké etapy, dělí se to na dlouhé etapy a taky se to dělí na životní etapy. Životní etapa, aby si mě pochopil, je třeba když seš 12letý. Potom už je ti přes 30, no a potom už je ti přes 50. To jsou životní etapy, kdy ty vlastně měníš roli sebe. Na začátku jsi mladý, energický, potom jsi rodič a potom už máš vnuky. Každý mladý člověk by tohleto minimálně měl vnímat a měl by se to naučit rozlišovat. A měl by vědět, že jestli už jsem v druhé etapě, nemůžu se věnovat věcem, který patří do první etapy. Protože moje vizáž, můj tón hlasu, moje energie, moje vibrace už k tomu neladí. U každé té etapy by si měl říct vlastní prioritu. Například v první etapě, když jsem mladý, chci vybudovat vlastní biznis. A toho se musíš držet. Takže otázka, kterou by si měl zadat, je, jaká je moje priorita v téhle etapě života. A jaká je moje priorita v té další etapě. Tohle si napiš na papír a aspoň uvidíš, jakým směrem chceš, aby tvůj život šel. Další bod. To, že budeš přehnaně produktivní, neznamená, že to bude dobrá produktivita. A způsob, jak zjistit, jestli jsi se vůbec posunul nebo ne, je nějaká zpětná analýza. Je to nějaký deník. Je to cokoliv, co obsahuje informace o tom, jaký jsi byl dřív a jaký jsi dnes teď. Jenom na základě porovnání těchto informací ty dokážeš zjistit, jestli ta produktivita, kterou teď máš, má smysl nebo ne. Jestli je to opravdu způsob, jak se posouvat, anebo způsob, jak se totálně vyčerpat a vlastně točit se neustále v kruhu. Krásný příklad je třeba u cvičení. Chodil jsem neustále cvičit, hlídal jsem si strašně moc jídelníček. Všechno jsem si počítal do 1 kalorie. Ale výsledky podprůměrný. Po 2 měsících tohohle trápení já jsem byl totálně bez sil. Jsem si řekl, že na to kašlu, že budu cvičit tak, jak mi to vyhovuje a tak, abych měl dost času i na jiné věci. Protože v ten moment fitko, posilovna, byla moje priorita číslo 1, co se týče toho, kolik času já jsem do toho vložil. Takže místo 5-6 dní v týdnu, kde já jsem chodil cvičit, jsem šel jenom 3krát. A cvičil jsem tak, že jsem měl jenom základní cviky. Vůbec jsem to nehrotil. Po 1,5 měsíci jsem udělal tak obrovský posun, tak obrovský rozdíl, že jsem z toho byl úplně mimo. Zastavil jsem se a říkám si, tak ono to není o tom, čím víc času ty do toho vložíš, tím víc máš. Ne. Ty do toho musíš vložit víc energie. Ale když chodíš 6krát týdně do fitka, tak první 2 dny ty máš energii. Ale ten zbytek prostě děláš, protože musíš. Nedáváš do toho tu svoji energii, která tě právě že posouvá. Další bod bude víc osobní, protože je to, co právě teď obětuju já. Obětuju toho hodně. Přátelé, nebo respektive jednoho kamaráda, kterýho mám, zbytek jsem osekal, protože ty lidi neměli stejný pohled na život, jako mám já. A já jsem neviděl důvod, proč se s nima bavit. Ne protože jsou špatný, ne. Ale protože já nechci ztrácet svůj čas. Já vím, že ho nemám tolik, co jsem si myslel, že ho mám. A já nechci ztrácet čas. Já ten čas radši obětuju tím, že budu sepisovat text pro další Bad Luck Club video. Obětuju čas se svojí přítelkyní, protože ne každý den je ideální. Momentálně mám víc těch neutrálních dnů.
nechci říct špatných dnů, nejsou špatný dny, ale neutrálních dnů, kdy vím, že mám dělat, co mám dělat, kdy vím, že mě ještě čeká spousta práce, kdy vím, že bych si přál teď žít jinak, trošku si oddechnout. A věřím, že to není vůbec lehký se mnou někdy sdílet jednu místnost. Obytuju svoji rodinu, netrávím s ním tolik času, co dřív. A kolikrát tam přijedu úplně bez nálady, protože ne vždycky všechno jde tak, jak bych chtěl, ne vždycky všechno jde tak podle plánu. Obětuju svůj spánek, protože vím, že jak jinak to mám udělat, chápeš? Já vím, že já nemám jinou možnost. Já jsem 11 až 12 hodin v práci. Nemám žádnou sedovou práci. Dělám jako chlap, který dělám na stavbách. Nestydím se za to. A já po té práci ještě musím mít energii na cvičení, na content a na všechno kolem, na business. A já si nemůžu dovolit spát 8 hodin. Nemůžu, protože vím, že bych to nějak nestíhal. Obětuju svoje cvičení. Nejlepší formu jsem měl, když jsem chodil jenom do práce a jediné, co jsem chtěl a měl v hlavě, bylo cvičení. V tu dobu jsem měl nejlepší formu. Teď se jenom udržuju, ale zase, já musím cvičit na úkor toho, že spím málo. Já musím cvičit tak, abych věděl, že se nepřetěžuju, protože v práci jsem 11 až 12 hodin. Takže obětuju i sebe, i svoje tělo. Já mám na to vypadat mnohem líp, než vypadám teď, ale uvědomuji si, že to, co chci vybudovat, má svůj oběť. Takže kámo, já se tě ptám, jakou oběť si žádá tvůj sen? Napiš si to na papír a minimálně si to přečti. Tohle je Bedla Klap, kámo. A my se uvidíme u dalšího videa. Zdar.